Čahoj, já vás vítám u dalšího videa, dneska si zahráme Minecraft, kámo. Protože, vy to možná nevíte, ale já mám vlastní server, který je dostupný pouze pro Twitch subáky, takže jestli máte subscribe na Twitchi a jste na mém Discordu, tak k němu máte přístup, protože se vám odemkne roomka subs a tam máte IPinu na tenhle ten server, kde si můžete zahrát jak pání Minecraft, proč to tak řve, kámo. Slyším villagera, to se na to půjdu podívat. Ale rozhodl jsem se, že se teďkonc chci podívat zase na Minecraft, že si ho teďkonc zahraju, natočím mi videjko a ukážu vám, jak to tady vypadá v tom mým baráčku a třeba si vypravíme nějakou malou výpravu, jak páni. Takže teď si nejdřív nažeru, jestli musíme nějaký žrádlo jest. Musíme cooked chicken. Sorry, že jsem teď vstával, ale prostě teď jsem vstával, ale mám na sobě svůj merch, který si můžete objednat, máte dole odkaz na můj merch. Kupujte, jak páni, jsou mikiny a nový trika. Takže máte si co oblíknout. A ještě než začneme, nezapomeňte čeknout G2A, kde si můžete koupit velmi levné hry za velmi levné peníze. Odkaz máte taky dole v popisu videa. Děkuji. Tak se na to vrhneme. Hele, tohle je můj housík, kde můžete vidět takové základní věci. Tady mám vstup do netru jak pán. Jestli to je netr teda. Tady jsem si postavil, kámo, já mám všechno podzemí. Tady jsem si postavil podzemní malý les a nějakou farmu. Lítám, je tady netopír jak pán. A tady jsem si postavil mob trapku, která podle mě jakoby nefunguje. Tam vzadu jakože teče voda a je tam taková plošina, kde se můžou spawnovat, ale podle mě to úplně nefunguje. I když před chvilkou jsem tady neměl jsem tady torčku a tady stál creeper, takže možná se spawnujou aspoň takhle a můžu je zabíjet. Takže aspoň taková menší mob trapka. Něco jsem slyšel. Dobrý, nic. No a tady mám svoji farmičku malou. Moje krásná malá podzemní farmička. Tady mám farbu na zvířata. Nevím, kdo mi sem udělal bordel, ale mám tu prostě nějaký zvířata naopak a nevím prostě, kdo to udělal, ale docela mi to sere. Že tady mám 4 pandy, měl jsem 3. Tak se asi jedna narodila, kámo. Mám nějaký bambusy. Nemám. To je jedno, pak jim to dám. Mám prasata, krávy a měl jsem slepice, ty jsem zabil, protože zdrhli. Tak jo. A tady máme místnosti, kámo. Pokoj, sklad, enchantment roomka, pracovna a důl těžení. Tady těžím jak pán. Vede to až dolů. Tady mám enchantment roomku. Jestli můžu enchantnout všechno, ale já už to mám hotový, takže to nepotřebuji. Tady máme pracovné jak pán, vypaluju, počkej, mám tady něco. Myslím si, že bych tu teoreticky něco mohl mít, mám tu jenom uhlí. Kamo, tady je fakt villager. Tady je ta růmka, tady máme pokoj můj jak pán. Tady to bliká, to mi udělal, myslím, že boost, nejsem si jistý. A tady máme sklad. To nejlepší, tady mám už nějaký itemy, docela to hraju, docela mi to baví. Takže tak, kamu, co to je za toho? Já se jdu podívat nahoru. A tady má kočka svůj pokoj. Jdu to zjistit, co se tam děje nahoře. Co to kurva je? Wandering Trader, kámo. Co po mně chceš? Emeraldy, no tak ty nemám vůbec, ale. To ti úplně nic, kámo, nemám, protože emeraldy nemám. Nechceš třeba něco jiného, třeba kost a maso? Ha. Ten je novej, ten je v novém updateu, tenhle týpeček. A já jsem ho nikdy neviděl, ale má věci, jako který úplně nechci, takže tu třeba zůsta. Proč je tady díra? Tak. Proč je tady taky díra? Tak, nikdo mi tam nebude lézt, kámo. Vím, že to mám klejmnutý tady. Yes, mám to klejmnutý, se mi nikdo nevleze. A tady vlastně bydlím. Tamhle je Patrikovo barák, tady je díra od někaď, kam jsem se dostal. A tady mě štve, že chvílema je, počkej, to je, kde to je, what the fuck? Čeko, zombáci, já vás jdu zabít. Čus pejc, a dej mi xpíky, čus pejc, dík. A tady nahoře, to mě trošku jako vadí, ale jako je to v pohodě, není to tak hrozný. Tak vlastně jako mám tu podzemní věc, tak tady je jedno okno, aby se tam aspoň dostalo trošku denního sluníčka, protože já jsem nevěděl, jestli tam je potřeba denní sluníčko nebo ne. A tady taky. Tady to mám přímo na tou zahradou. No nic, já si jdu pokácet nějaký ty stromy, vyberem si moji farmičku a pak se vrhneme třeba možná do nějakého dolu a zkusíme najít nějaký. Třeba jsem furt nenašel dungeon. Už jsem prostě se prokopal jak pán daleko. Kamo mi prostě přijde, že slyším Endermana do píči. Kostlivec je tady. Je tam kostlivec. Tak oni se spawnujou, ale nepadají sem. Já nevím, jak udělat dobrou mob trapku, ale je tam kostlivec, anebo je nahoře. Nevím, to je jedno. No nic, já se to tu pokácím všechno. Ať máme chill. Mám tady fakt pěkný barák, kámo. Dost dobrý, že jo? Hraju Minecraft ve 4Kčku. Máte tohle video ve 4K, kámo, protože jsem si pořídil novej monitor. 4Kčkovej, nebo novej.
No prostě je novej, ale zbavil jsem se starýho a pořídil jsem tenhle novej a teď mám 4K, takže můžu točit všechno ve 4Kčku, což je dost dobrý. OK, tohle jsem pokácel jak pán, já si trošku si seřadím inventář, abych, ty vole, mám nejvíc jídla. Aby se mi to tam všechno vešlo, ještě nějaký žrádlo, tohle tam taky dám. Chicken si u sebe, já si nechám pork chop u sebe, chicken tam dám. Tady jsou nějaký blbosti, to hodím sem všechno, to nepotřebuju. Tohle nepotřebuju, dveře, tohle. Když počkej, kde mám šípy? Ty si dávám jinam. Gold ore, tak počkej, to si ještě udělat tady. Gold ore si ještě vyto, já jsem zapomněl, že jí mám. Čuspic, začni se pálit, boy. A ještě dáme, co to je, počkej, sem itemy a sem dám šípy. Mám 30 šípů, což není moc a mám úplně na hovno luky. Ale mám enchantment book, vůbec někde jsem jí sebral, protože podle mě mi někdo dal. A ještě tady mám velký gay. Ty si tady nechám zatím, ty jsou v pohodě, tady mám svoje. Tak jo, máme ještě nějaký blbosti, který tam můžu hodit. Cobblestone můžu dát pryč, sklo jedno, tf. Tohle taky dám pryč. Tohle si dám k jídlu. A jsem ready na výpravu. Asi se na to jdem vrhnout, kámo. Počkej, ještě možná počkám na tu oru. 7, jo, si to počkám. Mi dá levlík aspoň, easy, vemu si je k sobě, kdybych si potřeboval vytvořit, no tam asi dřevo úplně nenajdu, já si vemu, jestli tam budem dlouho. Já mě už to sem nevejde, kámo, já si vemu, kde to je, tyčky, ať si když tak můžu udělat torčky, tak, OK. Ještě se podívám rychle, jestli se tady nikdo nespawnu, jako zbiju zmrda. Kuslivec, kámo, nevidím na něj prostě. No nic, sednu na něj, ať si tam zůstane klidně. Tak jo, jdem těžit. Jdem se vypravit na výpravu. Zkusíme rozkopat novou cestu, protože já už jsem jakoby tady toho prošel docela dost. No, pak že Minecraft není kámo scary. Myslím, že... No tady nic nebude. Co to do piči? Buglí světlo. To tu furt je. Si pamatuju, že to bylo ještě v betě, ty vole, to buglí světlo. Tady jsem byl, takže já možná budu teďkon skopat. Já jsem kopal jako na všech stranách, ty vole. Já půjdu sem. A budu teď kopat sem. A vrhneme se sem. Tady na tu stranu půjdem. Tady určitě nic nebude. Nebo narazím na jeskyni, kde už jsem byl. Což je taky dost možný. Což se jako stává. Čus pic. Tak jo. Chci najít dungeon, to je můj úkol. Prostě já chci najít dungeon, kámo. Jsem tak strapočkej, já si vemu... Tak, easy. Yes! Máme goldík, mám nejvíc goldů. Strašně moc goldů mám. Úplně brutálně, jsem prostě minule, co jsem tady kopal věc, jak jsem jich našel třeba 80, ty vole. Úplně nechápu. Hrozně velký spawn goldu je. Tady já si ještě pamatuju, když v Minecraftu byl gold jakoby přímo pod diamantem, že ty věci vydržely o trošičku méně než diamant. A teď prostě je gold úplně k hovnu. Což je fakt škoda. Bylo to dobrý. Tak co, najdem něco ještě? Chci najít dia. Já přemýšlím, jestli budem kopat níž, anebo ne, ty vole. No, teoreticky jsem jako na, podle mě, dobrým levelu. Na jakým jsem? 1000 FPS na 4K, to si ze mě děláš prdel. To je hodně v pohodě. Minus 125, to jsem v pohodě. Ne, 31, počkej, já potřebuji být... Podle mě jsem na dobrým levelu. Kdyby mohly být dia, seď nejsem, nebo jsem na 13 až dia. Kurva, si nejsem jistý. No tak když tak budeme kopat níž, třeba něco najdem, to je jedno. Snad něco najdem teda. Aby tenhle gameplay nebyl úplně jenom prostě o nudě, kámo. Ale hodnou na svém serveru. Takže to nuda není, protože můj server, platím si ho a jsem spokojený. Takže tak. Tak. A konečně máte gameplay na Minecraft, kámo, já už jsem tak strašně dlouho přemýšlel, že natočím Minecraft. Tak strašně dlouho nad tím uvažu. Bych z téhle hry mohl udělat i série, ty vole. Ne, na féra, prostě mi to fakt baví ta hra. Já to teď hraju pořád. Teď jsem na 22, podle mě musím být pod 20, abych našel diamanty, ne? Já nevím, jestli to třeba nezměnili nebo něco. Ty mám nejrychlejší lopatu, ale úplně strašně rychlou lopatu. No hlavně na hlínu teda, tady na to úplně ne. Ježiš, co to tady je, vole, za sračky. Já doufám, že aspoň něco najdu, když už je tu tolik sraček, ty vole. Stejně bude nic, to je na hovno. Asi tu nic není, kámo. No ty vole. No co, hele, koukal jsem, už si docela dost lidí objednalo merch. A vím, že ho hejtíte. Hele, čekuj.
Nejrychlejší lopata. Nejrychlejší lopata. Kámo. Hotovo. Viděl jsem, že ten merch i hejtíte, ale... Víš co, jakože mě se líbí a hodně lidem se taky líbí. Hlavně lidem, co jsem to třeba ukázal v reálu, tak se jim to líbí. Takže... Prostě nikdy... Jo, tak tady už jsem byl, to je moje skýně. Nikdy, vole, nebudu... Nemůžu víc stříc všem. Prostě to nejde. Takže jestli se vám nelíbí, tak si třeba počkejte prostě, až bude další. Já prostě teď fakt nic neudělám. Mně se líbí, takže takovýhle merch zatím bude. Tyve, tady fakt na tom minus 13 jsem prokopal úplně všechno, kámo. Já musím na jinou stranu. A do píči. Cože ty zmrdě. A dojde mi lopata. To jsem úplně nepočekoval. To jsem si mohl vzít novou. Nebo udělat tomu, až nějaký diamanty mám. Ty vole, to je písku. Sračka. To je fakt všude písek. Hele, uhlí. Ne, jako je to úplně nepotřebuji, mám nejvíc uhlí. Nejvíc uhlí mám. Ale tak dává to XPky, tak si nakopu, že jo. A skurví se mi ten. Já bych si tenhle krumpáč měl ale nechat, protože... On je jakoby docela OP, protože je dobře enchantlej. Jakože fakt hodně je... Efficiency 4. Neumím mluvit, ale... Je dobře enchantlej, takže ten bych si měl jako nechat, kámo. Jinak přemýšlím, že natočím TikTok. Kámo, kde zase jsem? Tam už jsem taky byl. Co to je, kam to vede? Kdo tady kope? To je možná Patrikovo, vole. Do píči, kde jsem? No nic, já pak tady vylezu a uvidíme, kam dojdeme. Já teď jsem na 9, budem na 13. Tak, a tady budem kopat. Třeba něco najdem. Já nevím, proč mám to spojený číslo 13, ale podle mě je to tak, podle mě na 13 je nejvíc diamantů, ale nejsem si fakt jistý. Já už jsem Minecraft tak dlouho nehrál, nebo teď, teda od té doby, jako co mám server, tak ho hraju fakt jako skoro denně. Ale předtím jsem ho nehrál, jakože fakt mega dlouho. Ani nevím, co je tady novýho všechno. Že tady jsou nějaký ty podvodní světy, nebo něco takového. Si pamatuju, když přidávali do Minecraftu ty vole, v poušti taky ty pyramidy, jak tam byla ta trepka a byla tam ta česta. Láva. Teď ale kde je? Tady. Yes. Tak to je třeba nejhorší. To je třeba úplně govnu. A pojďme nahoru, tam vypadá, že něco je nahoře. Tak jo. Možná jsme našli jeskyňu. Možná. Velmi jako možná jenom. Ale bylo by to fajn. Něco tam nahoře je, ale. Přímo nade mnou teď. Mám pocit teda. Doufám, že tam není vole láva. Zombík, něco tu je. A do piči. Slyšíš ty zvuky? Minecraft je děsivý zmrt, ty vole. Yes, něco jsme našli. OK, to by šlo. To by šlo. Doufám, že už jsem tady nebyl teda. Jsem mu meč. No, našli jsme teda úplný hovno, kámo. Ale třeba úplný. Slyším ale vodu. Někde tu je jeskyně. A spawnuje se v ní zombie, tak jsem v ní teoreticky nebyl, protože já ve všech jeskyních, co jsem byl, tak jsem osvětlil tak, že se tam nikdo nespawne. Takže teoreticky tady něco je, ale mě se fakt zničí krumpáč. Tady je voda někde. Já to najdu, kámo. Dobře, tady je přímo někde voda vedle mě. Iron. No, ale mě se zničí krumpáč. Nevadí. Píči jsem celek. No, já musím zpátky. Ty vole. No nic. Tak si jdem pro krumpáč. To jsem idiot. Prdele, jsem můj novou lopatu. Kde? Jo, tady. Jsem slepej, ty vole. Tak. Tak. No to je na hovno, jsem mi zničil krumpáč, teď musím naspátek, já nevím, kudy jsem šel. Jo, tady, OK. Dobrý, našel jsem to. Dej mi tohle. Tak, teď jsme tady. A teď jsme šli na 13. Tak jo, teď najdem tu vodu, kde byla. Tady je ta láva. Tady jsme kopali, tady je ta láva. Tady jsme šli, yes. Jsem tu, dobrý. Jsme naspátek, tady najdem tu vodu, kámo, protože ji chci najít. Manový krumpáč, aspoň. A jsou tu zombíci. Takže tady něco je, prostě. Čekám, když začne přes ty šutry kapat ta voda, abych věděl, jako kam mám jít. Já nevím, jestli je, vole, ještě výš, nebo ne. Kam to je fakt někde tady? Tebe to kope nejpomalejš, ten krumpáč. Není, ty vole, kde to je? Tak je to nade mnou.
Yes, našel jsem to, dobrý. Easy, já si tady teda vykopu tohle. Kámo, tam je snad spawner. Slyšíš nejvíc zombíků? Já slyším nejvíc zombíků. Aha. Aha. Ne, tak zombies jsou jinde. Vypadá, kdyby to bylo nade mnou, vole. Ale to není nade mnou. Kde to je? Zvěte na mě, vole, já vás nemůžu najít. Začíná mi to srát. Podle mě tady spawner. Ale kde? Já slyším všude, ty vole. Úplně všude slyším, vedle mě. Hele, co jsme to našli? Ale nic není do píči. Já tady vykopu ruka, tě nenajdu, kámo. Vykopu to tady. Kámo, blížím se jak pan. Začíná být nasraný, že už mě cítí, vole. Já vás zbiju všechno. Bro, jestli to bude spawner, tak ho nesmím zničit. Tyve, kde jsou ty pci? Ajajaj, co jsme to našli? Uj, uj, uj! Kolik vás je, frajeří? Kamo, co to je? Pičo. Co to je za týpky? Proč jich je tolik? Co to tam je? Yes, spawner. Konečně jsem našel dungeon, kámo. Tak, jsme v chillu. Yes. Yes, mám dungeon. Oh shit. Oh shit, oh shit, lapis. To je redstone. Yes, kámo. Tak, co máme v Českách? Ty pič. Nejvíc věcí. To nechci. Pojď mi ho. Kámo, nejvíc věcí. Hele, music disc. Nice, co bylo toto? Iron Horse Armor. Name tag, nice, sedl, efficiency 5, tak to si ze mě děláš prdel. A máme tady tou, můžu si tady udělat trepku nebo cokoliv. Tak to je super, tak to je top, to je hodně v topu, tak počkej, ale já musím vyházet věci. Protože takovýhle sračky tady fakt nechci, kámo. Mám nejvíc prostě zbytečných shooterů, ty vole. Iron, cobblestone, gravel, nechci. Ty vole, hodně v pohodě. Hodně v pohodě, jako. Jakože itemy jsou takový jako nic moc, ale furt lepší než nic, ty vole. A CDčko, to je hodně v pohodě. CDčko, a tady si ještě natěžím rovnou tyhle věci, protože tady jsou docela dost v pohodě itemky. Tak hele, natěžíme si goldík. No, 3 goldíky, redstone, zatím jsou aspoň XPčka. Takže tady nenarazím na lávu, vole. Nice, tak, další gold. Vidím iron. Tyve, tak docela úspěšná výprava a našel jsem i dungeon, ty vole. To je hodně v pohodě. Já bych si ho teoreticky mohl bych si ho jakoby uložit. Máme si set home dungeon. Tak, nastavil jsem si sem ten portík na dungeon, takže se sem můžu portnout přímo. Tak, easy, OK. Tak jo, tak se asi vydáme normálně domů, protože máme docela dost itemů. A já zkusím teda home dungeon. Yes, easy, tak to je pohoda, tak to funguje. Home? Držím zmrdy chodit, co se, spawnul se někdo v mém mob trapce, kámo, nebo ne? Jaká děvka. Ne. Se fakt nikdo nespawnuje, kámo. Já mám rozbitou mob trapku. Úplně na píču. No nic, já jdu tady si uložit ty věci, možná si budu muset zvětšit sklad, kámo. Mně už to sem fakt nevejde. To nejlepší prostě, já už to sem nedám. Cetko, no a to je všechno, co se mi sem vejde, to je hodně na hovno. A dám si vypálit ten gold zas, mám 11 goldů. Pak mám iron ještě. Tyve, potřebuji zvětšit sklad. Potřebuji zvětšit sklad jak pán. Už se mi sem nic nevejde, kámo. Já dám blbosti, dám sem. Užím si nějaký itemy, který mám.
Name tag, sedl, ten iron, yes. Žrádlo si nahodím. Easy. Flint je úplně govnu. Nebo ten jakoby nepotřebuji teď. No, se bych si potřeboval dát i tu knížku, ty vole. Já si udělám. Já si jdu něco udělat. Počkej, dej mi dřevo, mori. Já si jdu udělat čestku. Dvě čestky, abych byl přesný. Tak, give me čestku. Čestku a dáme si přímo nad ní, že to bude taky to nejlepší, jakoby. Čestka. Jako, je to úplně na hovno, nebude to rovně, ale... Jo, jsem kokot. To nejde odevřít. No, dobrý, už to jde odevřít, tak jo. Jsem si dám knížečku, redstone. Tebe, mám nejhorší bordel teda v tom skladě, jako. Teď to odevřít, jo, tohle jde odevřít, když je to nad tím, tak to jde. A jdu si vypálit ten zbytek. A jsme ready docela, ty vole. Máme docela dobrý věci, kámo. Tak, iron. Jakože, pro mě jsou dobrý. Já si tak jako střádám všechno. Počkej, to jsem ještě vyjde sem asi. Yes, to jsem ještě vyjde sem. Já si tak jako všechno střádám. A pak to umí nejvíc. Takže to je taková moje taktika, že si ukládám úplně všechno, abych byl pán a měl všechno, kámo. To je docela dobrý, ne? To je docela dobrý. Tak jo. Iron se dělá třeba nejdíl. Tady nic nemám už. Mám, ale mám tady stone. A to je všechno asi. Yes, jenom stone tam mám. Tak pár XPků mi to dá, aspoň navíc. Aspoň, že jsem si našel ten dungeon, ty vole, za to jsem spokojen, za to jsem velmi rád. Co se děje ve farmě? Je to nějaký zmrt? Všechno, že už na slepice, ty vole, už nemám ani vajíčka, už jsem vyházel, podle mě. Jsem chtěl, aby se mi spawnuly další slípky, to je na hovno. Kde mám? Nemám vajíca, no, teda piču. Už jsem všechno vyházel už, ty vole. Tak už mám jenom pandy. Počkej, já jdu nakrmit pandy, kámo. Nakrmíme pandy, protože jsou roztrmlý. Co řvete, ty vole, jsem se vám pustil. Jsem nechtěl. Sorry, kámo, tě nechci hitnout. Hele. Dostanete bambus. Jo, to je ten... Nevím, kdo mi tady obrátil pandu, ty vole. Nasral mě, ale zmrt. Hele. Máme 4 pro 4 pandy. Tak jo. Dej si. A nikdo z nich nežere ve stoje, to je na hovno. Jsem chtěl, aby žrali ve stoje. Oh! Máme malou pandu, kámo! Yes! Čím musím krmit prasata? Asi wheatem. Slyším Endermana. Yes, máme malou pandu. Dvě malý pandy. Tyve, to jsem za chvilku to musím zvětšit, kámo. Za chvilku to musím zvětšit, jak pán. Se tam nikdo nevejde. Tak jo, co se děje v pracovni. Už je to hotový. Yes. Tak jo. Máme to hotový a... Co to bylo do píči? Máme to hotový a myslím si, že to takhle asi bude stačit. Protože jsme dali docela úspěšný výletík, ty vole. Co se tady děje nahoře? Do piču. Co když zabiju Wandering Tradera? Co se stane? Do píču zabiju. A do píči. To není chytrý. Ne! Tě chci zabít, svině. Nebouchej, kurvo. Chcípni, tak. Co se stane, když ho zabiju? Stane se něco? Nebo mě vypne třeba na jednu ránu? Já to asi dělat nebudu. Se bojím totiž docela. Já se docela bojím to udělat. Takže si tady radši vypnu creepera, ty vole. Jestli nebouchne, čůrák. A nebo ne? Kokot, no aspoň jednou jsem zabil. No nic, no. Takže tohle je můj server. Samozřejmě tohle jako není... Tohle není tam, kde se objevíte, protože... Když se objevíte tady na tom serveru, tak se spawnete tady. Samozřejmě komunismus žije. A tady máte pravidla, nebuď idiot, nekrať, chovej se slušně, nerozbíjej cizí stavby, nebuď toxic, buď kámoš, užívej. A samozřejmě můžeš si i svůj barák pak claimnout. No mé zlatou lopatou, anebo lomeno claim do chatu. A tady můžete vidět hlavní debílek Adidas, jsem já, Pepe, kámo. No, tady se spouneš, potom slezeš tady dolů, po vodopádu, kámo, nebo prostě skočíš, jak pán takhle do vody, cože? Boom, čego? Mám nějaký, ale neřešte, jak to vypadá, mám nějaký resource pack, že se mi to mění, že se mi prostě mění to, jak se mu říká, že se mi mění
Jakoby v období roční, teď asi zima, nebo já nevím. Ale asi si ten resource pack vypnu. Co mi sere. No, takže tady se objevíte a tady už si můžete pak stavit, jak chcete. Si prostě někam odlezete, tady už vidíte nějaký stavby týpečkům. Já jsem tady měl taky, přímo vedle spawnu jsem měl barák, ale vysral jsem za to. Teď je, nevím kde je, ale je tam vlak, který vede na ostrov, kde jsem já. Je tam prostě dlouhý vlak jak pán. Celý jsem si ho claimnul, takže počkej. Celý jsem si ho claimnul, aby... Co do píči? Co to bylo? Celý jsem si ho claimnul, protože vím, že jsem se jednou k němu vrátil a prostě byl celý zničený, kámo, takže... Ty píči, vy tady stavíte už docela hovacký baráky, ty vole. Pěkně. A nebo to je world edit. Ale to vypadá hodně v pohodě teda. Ty pečci už tady jedou bomby, ty vole. Cože? Jsem tady dlouho nebyl, já jsem právě vždycky na tom svým ostrově. A jsem se jdu jako podívat málo kdy. Tak jaký máme barák jak pán? Kde je ten kámo? To bylo asi na druhé straně, ten vlak. Já vám chci ukázat ten vlak. Ten dobrý, jsem stavil sám bez kreativu, ty vole. Jenom v kreativu jsem si tam teda postavil koleje. Jinak jsem to stavil sám nejdýl. Tady mám nějaký hradíček. Malej. Tady je ten spawn, který je ve vzduchu. Měl by někde tady. Pičo, co to je? Kdo stavil tohle, to je taky něčí barák. Jako úplně bych nechtěl lézt nahoru, ty vole, pokaždý, když tam potřebu. Jest, tady je... Kam on to někdo zničil? Ne, počkej, to není moje. Si pletu. Tady má někdo portál. Farma jak pán, nevím, čí je to teda. Ale všechno je claimnutý, takže já jakoby nemůžu nic zničit, bo já můžu, protože jsem admin. Ale já to dělat nebudu. Kde to je, ty vole? Tady, hele. Tohle jsem si stavěl já. Tohle celý, to je vlak, kámo. A tohle byl můj předchozí barák. Tady jsme bydleli. Koukám, že se to docela změnilo. Ale furt tady asi mám práva. Ale tady jsem předtím bydlel, no. Teď mám lepší baráček. No to je úplně to samý, kámo, co to bylo. Takže tady se nic nezměnilo. Každý si šel stavit baráky nám, to je v píči. Všichni se na to vysrali. Akorát si tady někdo postavil loďku. A tady má někdo house. A tamhle má, myslím, jeden house. Ten je dobrý. Ale čekuj. Já jsem postavil vlak jak pán. To ti ukážu, kámo. Cesta na jiný hezčí ostrov plný kouzel a koní, protože je tam nejvíc koní na tom ostrově. Tak jo. Dáme si jízdu. Ale on už tu je. Dobrý, tak aspoň jeden navíc mám. A jdem, kámo. A jdem na můj ostrov. Tam žiju já. To je debil. Se na mě teleportoval po Luxa, malém se zabil teď. A jedu. Třeba tohle jsem stavil nejdýl. Strašně dlouho, kámo. Úplně v píči. Tohle jsem fakt stavil hrozně dlouho. Dělá si ze mě někdo prdel? Kámo? Kdo pustil vozík na druhé straně? Abych se rozjebal a vrátil nazpátek, ty vole. To si ze mě děláte prdel. Takovej chill jsem si jel. No, a někdo mě otočí. To piči, to je na hovno. No nic, no, tak pojedeme asi znova na druhou stranu teda. To je jako Pollux, ty vole, to určitě udělal Pollux, kámo. 100% to udělal Pollux. Zmrt. Se odpojila myš? Mně funguje myš. Co to bylo, jak jsem to viděl skrzem? To jsem nikdy neviděl, kámo. A do píči. Čus, pic. Chcípneš, kámo. Trfil málem mě, zmrt. Vrať se tam na start. Tak. A já jdu zase do píči. Čus, pic, fajti. Kámo. Já se z něho poseru. Dvakrát se mi zastaví vlak, ty vole. Dvakrát se mi zastaví vlak. Dobrý, prosím, ať už dojedu normálně. Prosím, ať už dojedu na konec. Fakt prosím. On zmizel. On mi tam jde pustit vlak. Prosím, ať dojedu.
To je takovej zmrt! To je taková píče, ten Pollux. To je takový zmrt. Kámo, já ti dám nové ban. To dělal na schvál, ty vole. Se omylem podíval na Endermana, ty vole. No nic, hele. To piči. Tak pojďte, čudáci. Cívni! Proč vydržíš to tolik najednou, ty vole? Brde. No nic, hele. Já se takhle s váma rozloučím pro tenhle ten díl Minecraftu. Tak jako když někdo někoho hitne, tak se mi to jako zvýrazní. Jsem nikdy neviděl. Takže se uvidíme u dalšího dílu, jestli třeba nějaký někdy bude. To nevím. Tady je to klejmnutý, proto to creeper nezničil, jenom taková informace. Takže to je asi všechno. A my se uvidíme příště. Už jsem říkal, nezapomeňte čeknout G2A, kde si můžete koupit velmi levné hry za velmi levné peníze, můžete se koupit i Minecraft, jestli chcete hrát. A jestli jste subák, můžete se připojit na tenhle server. Na Twitchi. Jestli jste subscriber na Twitchi, máte přístup na tenhle ten server, jenom na Discordu do saprůmky napište vaše jméno, je to pinnutá zpráva v saprůmce IP na serveru. A jak se budete chtít připojit, jak vám to napíše, že to nejde, a ještě do té saprůmky napíšete, jaký máte nick, a my vás dáme na whitelist, takže můžete hrát. OK. Tak jo, my se s vámi loučíme, uvidíme se, nebo já se s vámi loučím, uvidíme se u další videa, a to je všechno. Takže čiego, kupte novej merch, děkuju moc, kupujte, už je tam docela dost objednávek, tak kupujte, kámo. Jsem rád, že se to někomu z vás líbí, někdo to hejtí, ale mně se to líbí, takže čiego, ahoj.